Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího dobrodružňáku s Vendou. Čus. A když jsme Vendo? Jsme na Venuši. Na Jupiteru. Na Jupiteru. Prej na Venuši. Zapomněla. Hrozný tohle. Pardon. No, my ani nevím, co jsme dělali minulý díle. Jo, doletěli jsme sem a jak si jsme furt chcípali. Už jsme vyřešili problém. Je to skrz tu radiaci, můžete se všimnout, vpravo máme takovou tabulku. Tabulku s červeným čárkou, tak to je ta radiace prostě. A když je na max, tak prostě chcípáte, i když máte prostě všechno. Takže jo, jo, to je na prd. Jo, takže mám nějaký antiradiační likvér. Jo. A v dnešním díle bychom se chtěli pustit teda do bose, co je vlastně tady na... Kdeže jsme? Ježiš, já jí zbiju. Jupiter. Na Jupiteru. A jdem ho pokosit. Ani nevím, co, že to má být za... Jo, už vím. Velká kostka to je, že jo? Já ti nerozumím vůbec, co teďku myslíš. Ten boss. Já nevím vůbec, co tady je za bose. Já, tak nic, já myslela, že víš právě. Ne, nevím. Dobře, tak nic, Venda ho prej už našel. Jo, já se tam portnu rychle. Tak se tam portni rovnou mě, víš, že já to většinou vždycky zmrvím i jinak, trošku jsem se tady pohrála, jo, dala jsem listy i ven, sice to nemá význam, ale je to hezký. Tady pozor, vevnitř tam byla láva a já jsem tam prostě viděl děuru. Au. Já jsem tam viděl děuru a já jako jsem prostě četl, že prostě ten boss se právě nachází v tom lávovém moři, tak jsem se kouknul a to bylo ono, no. Ale bylo to dost teda složitý se sem dostat. Bylo to složitý, sakra, kde mám ten, já tady mám ten drill. OK, takže jsme v lávovým něčem a jdeme tam tudy, nebo mám jít do té lávy? Tudy. Normálně. Já ti tady rozsvítím takhle na dálku. Tady mám nějaký jídlo zase další. Co to je? To už jsme měli. Jo, a co to je? No vlastně k ničemu, to jenom kvůli těm villagerům. Jo. Že se s nima můžeš dorozumívat, jako pravda, v podstatě. Pravda, jo, my to máme, myslím, že doma jsme to nechali. To je hrozný makina, na všechno zapomíná. A tak už jsme to dlouho nehráli. Jenom asi 3 dny. Ups. No, teď to musíme tady. Na něj koukala, jo, ale mrkla jsem na ním očkem. No a instantně ho to naštvalo, no já se mu nedivím. Já taky ne. Já by se leknul, tedy kdybych se na něj znovu podívala. On by se lekl každý. Tak, dobrý. Na tohohle jsem už nekoukala. Já taky ne. Ne, nebouchej. Nekoukal? Creeper, víš, creeper. Aha. Já vidím dál. Dobře, já tady rozbím své ty spawnery sama, ok. Já se trošku jako jenom bojím, co tam teda za toho bosse bude teda, jako. Dobře, tak to neberem už, je zbytečný. Je, yeah, dobrý den. Já už to rozbijem, v pohodě, v klidu, já myslím, že ho ven dozabiješ, a ne že. A tak on šel za tebou. Jo, miluju pavučiny. Tak je znič. No už jdu. Už jdu? Kam jdeš? Z papučiny. Dobře. Všude jsem mít čestky, všiml jsi? Právě, a zatím žádný boss? Ha, to bude ono. To je netopír. Evolvovaný netopír? Hustý. Ok, počkej, tak tohle to bude zajímavý. Dobře. Střílí po tobě, Maki, střílí po tobě. Jo, jasný, zase to budeme házet po něm. Takže, jo, útoč. Jo, útoč, super, ale to je takový, že to fakt střílí jako furt. No právě, ale ne, že ne, skoro nic mu to neubírá, takže já budu asi pojím střílet ještě lukem? Jo, mohl bys. To byla asi taková jediná možnost, podle jako co? Podle mě mu to moc neubírá, že spíš, fakt tohle je spíš takový to jako, že jo, já tě zabavím a musíš mít kámoš, aby mě zabil. Nebo něco takového, aspoň to teda na mě tak působí. No, vypadá to tak. Díky bohu za to, že já mám ještě ty lepší šípy, no. No není zač. No, ano. Ještě myslím, že je doma máme. No, a to bude na dlouho, ty kráso. Asi jo. No jinak, lidi, je, mně se to seklo. Mně taky. A, dobrý. A, dobrý. Jsem tam trošku asi problikla. Jinak, lidi, chceme vám sdělit takovou smutnou zprávu. Ano. A to je tím, že... Tohle asi bude poslední díl dobrodružňáku. Přesně tak. A pokud se ptáte proč, tak je to kvůli tomu, že
Ono jako, my jsme tím přemýšleli a ono jako ne, že ne, ale... Přemýšleli. Řekli no, jsme to teďka před tím no, jako dílem, no, jo, asi o jedný. Přemýšleli nad tím, no, že jako je to trošičku, začíná to být hodně náročný v tom, jako, že vlastně nevíme ani, jako, co na těch planetách jako dělat. No, spíš už prostě tady nemáme co dělat a jenom lítat z jedné planety na druhou už to asi nemá cenu. Takový jako... Není to už ono, jako já jsem si myslel, že mi to bude bavit víc, že to bude takový to super objevování nových planet. No ale... asi takový to jako, že první dvě tě baví a pak už jo. Jako, když je to furt to stejný. Právě když ta planeta, na tom není jako nic novýho, že to je furt jedno a to samý, tak jako je taky jako, ne díky no. No, takže asi končíme s dobrodružňákem. Ano. Ale nebojte, od pondělka bude nová nějaká série, ještě nevíme, mělo jak se... Mělo být překvápko! A ježišmarja, to je jasný, ne? Jo, tak od pondělí bude mít novou sérii. Z jinýho odpeku? Jo, už jsme si asi něco našli, tak uvidíme, zkusíme to asi. Super. A tohle vlastně bude prostě poslední náš fight a boss a krásný netopír samozřejmě. Přesně tak. XPčka! Vem ten... klíč a zasuň ho tam, Maki. A ten ty klíč máš? Jo, já ho, ty ho já byl na inventář, už ho mám. Takový modrej, hezký. Tak, šoupně tam. Tak, a máme tam teda novou raketu. Týr pětka. Můžeme si ji vzít samozřejmě, ale už ji asi dělat ani nebudem. No, vypadá tak. Ono jako nejhorší na tom to, že my jsme vlastně všechny questy udělali, nový updaty skoro nějakých extra moc už nevycházejí, že by přinášely nějaký jako nový mody a podobně. Ani se ten modpack jako nedělá na novou verzi, což je celkem jako škoda. Takže vlastně už jsme jako ten modpack úplně celý dohráli. No. Takže ale nebojte, od pondělka bude něco novýho. No, my se asi potneme domů. Jo. Jakoby na ten Jupiter. Počkej, já nevím, jestli tady mám, ale jo, já tady mám samý smrti. Jo, takže ke mně zase, já port, dobrý. Je. Jako já bych se portla, ale portla bych se asi na smrti. V pohodě. Jinak nevím, máš loď svoji nebo ne? V inventáři. Aha, ne. No já taky ne, ale. Já my jsme totiž tady furt umírali. Já spíš jako nevím, kam jsme si ji jako dali. No my jsme, jak jsme furt umírali, že jo, tak ti to bere furt klíč a něco ti to vždycky vyhodí. A jo, a pro info, já už zase umírám. A to jenom kvůli tomu, že jsou jako ty skeletoni a za chvilku budu mrtvej. Okej. Okay. Myslím si, že jsme stejně dopadli sem někam, ale jak tak trochu jsme furt umírali, tak nemáme ani jeden teda tu loď. To je jako na prd, no. Což je celkem trošku v hřiti. Ale olej mám jako jo, kdyby tě to zajímalo. Ten olej Maky je k ničemu. To nevadí, ale mám ho. Ale před chvilkou tady nějaká loď byla, já ji tady viděl, když jsem se portnul. Jo. Tak já nevím, jako kam zmizely ty naše lodě. Dobře. To mi chceš říct, jako že navždycky budeme tady muset být na Jupiteru? Budeme tady bloudit. Asi očividně ano. Mě by spíš třeba zajímalo, proč ty zombíci jsou tak obří. Obří? No. Když jsou úplně normální. Nevím, mě přijdu strašně veliký. Jsou úplně normální, Maky. Nevím, jak teďka za mnou tady šel. Jsem tady do baráčku, tak prostě byl obří. Dobře. No co? To mě reálně ani nějak jako nenapadlo, ale jo, dobře. Nevím, mě to prostě napadlo. No a co teda teďka, Vendo? Já právě vůbec nevím. Tak tady prostě skejsnem. Jako maximální, co mi napadlo, je, že možná můžeme se ještě kouknout na jiný planety, že bychom se tam jako nějak portli, ale ono to stejně tak či tak nejde, jako že bychom se tam portli. Protože ty je potřebuješ mít zas tu loď, zas jí tam natankovat, no je to otrava, chápeme se. Ano. No jako, jelikož nemáme loď, tak nemůžeme dělat vůbec nic, no. No to je pěkně na prd. To je prostě veřití. No lidi, asi to jinak nevymyslíme. Takže se asi domů jakoby nepodíváme, nevrátíme se tam zpátky a prostě to asi ukončíme tady. Je to teda celkem škoda, jako, že se aspoň nemůžeme pojet ještě na finále jako domů. No to jo, ale to bychom si zase museli už opatřit tu raketu. No jako jo, no. Ale jako nevím, kam se fakt podělí, jako já jsem jí měl. Já mám maximálně bugíru, no. To je fakt jako super. To nemám ani já, jak nemám ten baťoch. A myslím si, že tady to asi ukončíme. Bude to fakt jako krátký díl, ale to vůbec nevadí. Budeme koukat tady na raketu.
Na plánek rakety, prostě budeme jako vzpomínat na to, jak letíme domů. Ne? Jo. Dobře, tak ne. A teda v pondělí se můžete těšit na novou sérii. Uvidíme, jak se nám to bude líbit, jak nám to půjde a tak. A my se uvidíme teda u dalšího videjka, že jo, Vindo? Ano, přesně tak. No nic, nebudem to asi prodlužovat. A mějte se krásně a snad vám to nevadí. Tak jo, čus.